Vážení přátelé, přeji vám veselé Vánoce a šťastný nadcházející nový rok. Přeji vám, ať dnešní štědrý den provedete v pohodě a v klidu se svými blízkými. Ať vám Ježíšek nadělí to, co si přejete. Také mnozí z vás čekáte na video o Vánocích a novém roce v Rusku. Toto video bude hotové 2. ledna, aby bylo zaznamenáno všechno zajímavé. Takže dejte odběr, abyste toto video nezmeškali. Jen to nejlepší všem dobrým lidem přeje Jakub Zíba.